prosím je, co je tohleto za zvuk? A já pak tobě dám 25 617 korun, když to bude správně. Co to říkáte, krokodiláci? Ten moment je tady. Ano, teď už můžete vzít telefon a můžete si tam vyťukat číslo studia Rádia Krokodýl, protože budeme uvolňovat telefonní linku. Hrajeme krokodýly zvuky prachy do tvý ruky. Tenhle ten zvuk začátku přes 25 tisíce. Není to kulička ve spreji, není to kutálení tušky po stole, není to projetí balíčku karet. Zkuste to jinak a pojďte si vyhrát tyhle prachy. 5, 4, 3, 3, 3, 3, 103. Linka je volná.